Mytická kovárna odemyká nové způsoby, jak mistrovsky ovládnout oblíbené šampiony. Díky mytickým předmětům máš nyní na výběr z více sestav, herních stylů a týmových strategií. Což znamená větší rozmanitost mezi zápasy. Tyto mytické předměty, jakož i nové a aktualizované legendárky, najdeš ve zcela novém obchodu s předměty. Záložka doporučené zjednodušuje nákup předmětů, ať už hraješ za kohokoliv, a nebo proti komukoliv, protože ti poskytne návrhy podle tvé aktuální skladby předmětů a kompozice nepřátelského týmu. Objev řadu nových mytických, legendárních a dalších předmětů na záložce Všechny předměty. Zde si můžeš předměty filtrovat podle atributů, třídy, oblíbenosti či ceny a díky bočním panelům získáš rychlý přístup ke spotřebovatelným předmětům, botám a inventáři. Každou hru si vybereš jeden mytický předmět jako základ své sestavy a připravíš svého šampiona na nástrahy, které ho čekají. Ať už budeš potřebovat dodatečnou ochranu na soulových koutách, pohyblivost navíc, nebo vyšší poškození, mytické předměty tvému šampionovi dodají novou úroveň přizpůsobení, takže tvoje sestava předmětů bude mít na každý zápas větší dopad. Platí to pro všechny třídy. Pro mágy ve středové, kteří chtějí nárazovou sílu, pro zabijáky likvidující nepřátele jednoho po druhém, i pro ranaře, kteří rádi šikanují lineu, tak aby jim to prošlo. Díky novým silným předmětům a efektivnějšímu obchodu tato předsezona přináší vše, co potřebuješ k lepšímu hraní. Více o aktualizaci mytické kovárny se dozvíš na odkazech níže.